Radio Jovita, Polské výroby. Za chvíli bude večer, tak to budou v těch staních více soustřední vlny. Celé takovou smutnou realitu. Dlouhé vlny. Radě žurná. Stopovaná. Katowice. Bo był to troszkę ruszy. A to krasna stopnica. Do médií, nebo se tam dostane jen jednou, ale už to nikdo moc nerozvíjí, protože... Radio Lechovka. No, pěkné radio. Tak.